kompetenci to vezmeme na sebe. Tak pojďme dál. Dnes to můžu, já mám tři připomínky. Jedna otázka, jestli by bylo možné dnes načest požadavek ohledně sloupu a vždyckého vedení VK, které se nachází konkrétně přímo výstěm na bydliště, jsou dosti ve vládním stavu, to plánil ze zlé a dosti ošklivé, jestli je s tím potřeba něco dělat. Nejedná se o sloupy vedení jako osvětlení, jsou sloupy elektrického vedení. To si asi zapíšeme, když... Jo, to je, myslím, že pan není pozice, jestli to teda lze požadu požadovat jako aby... Požadováte, to je třeba pohled. Určitě byl jsem... vlastní zkušenost, že mám sloup na pozemku, na vlachotel se mi to poslal, jsem jim to, a oni za nějaký čas zareagovali, byli se na to podívat, a pak potom se opravili. No, asi je to takže je šance, že to našel, no. No, to je spokojený zkusit.